vážení cestující, odsudí na nástupiště dávajte pozor. Odsudí na nástupiště se budete smát. Dbejte o sobě bezpečnosti. Vážení cestující, odsudí na nástupiště dávajte pozor. Odsudí na nástupiště se budete smát. Dbejte o sobě bezpečnosti. Vážení cestující, ano, vám se za zpoždění vrátí. Číslo 10.054 společnosti Vajdůže ze směru Přemýšle Vnitrý pravidelný příjezd asi 1.55 druhé svou příjezdu asi 4.55. Upozorňuji na cestující, že odnášená hlava zpoždění se může změnit. Příčina zpoždění vzniká mimo České republiky. Cestující se odnášená. Caused by the delay train.
vážení cestující, a mohou se zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 90220 Pražský Express Linky X 2 společnosti České dráhy zasíluje přijedná pravidelný příjezd do 13 hodin v subotu. Budeme svou příjezdí asi 10 minut každou. Ukazujeme na cestující, že ohlášená vlak zpoždění se může změnit. Budu opoždění z úvodu výroky na vodě. Train delay announcements to International Eurocity Train number 90224 from Juneau scheduled departure at 1:03 is about 10 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change, ladies and gentlemen. We apologize for any inconvenience caused by delay train. Nezistátní vlak Eurocity číslo 90 287 Bulgária Kultýrex jsou společnosti České dráhy Smer Budapešť Nubek a Hrvá. Odpátého nástupiště 7:00. Nezistátní vlak Eurocity číslo 90 287 Bulgária Kultýrex jsou společnosti České dráhy ve směru Brno nádraží Břeclav Bratislava stanice a Budapešť Nubek Kultýrex. Pravidelný odjezd do 12 hodin 56 minut bude přistávat v pátém nástupišti severní část. Passengers, announcements. The International Eurocity Train number 90287 Hungaria EX3. The company just arrived to Brno and Nádraží Břeclav, Bratislava, Brno Stanica, and Budapešť Nubek Kultýrex is approaching the middle section of the platform 5, scheduled departure at 12:56 PM. Nezistátní vlak Eurocity číslo 90 287 Bulgária Kultýrex jsou společnosti České dráhy směr Budapešť Nubek Kultýrex. Odjezd od pátého nástupiště severní část. Attention please, platform change announcement. The International Eurocity Train number 90287 Hungaria EX3. Just a driver to Budapest and Nati on the left of the park from the section of the park. Společnosti Ani zasílají tunel přímo ve čtvrtém nástupišti severní část. Nezistátní vlak Eurocity číslo 90 287 Bulgária Kultýrex jsou společnosti České dráhy ve směru Brno nádraží Břeclav Bratislava Nová stanice a Budapešť Nubek Kultýrex. Pravidelný odjezd do 12 hodin 56 minut bude přistavený k pátému nástupišti severní část. Passengers, announcement. The International Eurocity Train number 90287 Hungaria EX3. The company just arrived to Brno Nádraží Břeclav Bratislava Brno Stanica and Budapešť Nubek Kultýrex is approaching the north section of the platform 5 scheduled departure at 12:56 PM. Pamatujeme se ke zpoždění vlaku. Vlak se pasuje číslo 242 na první nástupiště. Společnosti České dráhy zasahují první. Pravidelný příjezd do 12 hodin 32 minuty. Budeme svou příjezdu asi 20 minut každou. Upozorňujeme na cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Budeme opoždění z důvodu výroky na radě. Train delay announcement.
passenger city train number 242. Bengaluru Akashi train, the company just arrived from Bangalore, scheduled departure at 12:32 PM, is about 20 minutes late on the runway. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Mezi státní vlak Eurocity číslo 90 220 Pražský Express LQX 2 společnosti České dráži za svou životní pravidelnou přívěst do 13 hodin 3 minuty budeme se do přívěstu asi 10 minut hodin. Upozorníme cestující, že odnášená hodina zpoždění se může změnit. Budu opoždění z důvodu výhodky na platí. The International Eurocity Train number 90220 Polski Express EX2. The company just arrived from Brazil on scheduled departure at 1:30 PM is about 10 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the train. Osobní vlak číslo 88-38 AS7 společnosti České dráhy ve směru Karolín, pravidelný odjezd 11 hodin 51 minuty, budeme se na odjezdu asi 10 minut hodin. Upozorňujeme cestujícím, že odvážená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je obrat soukrajů a zpoždění vlaku. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Vlak Ferrier číslo 1008 společnosti Aerojet za směru Garcin, pravidelný příjezd 11 hodin 55 minut, budeme se v příjezdu asi 10 minut pozdění. Upozorňujeme cestující, že omlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděný z domů výroky na letě. Train delay announcements. The train are due on number 1008 from the announcement schedule departure at 12:55 PM is about 10 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the early train. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Ferrier číslo 98-220 společnosti Regiojet za směrem zpět. Pravidelný příjezd do 13 hodin 30 minut bude na svém příjezdu asi 45 minut a pojdeme. Upozorňujeme cestující, že odnášená doba zpoždění se může změnit. Příčina zpoždění vlaku vzniká mimo území České republiky. Train delay announcements. The international train on J number 98220 from Split scheduled departure at 1:30 PM is about 45 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 1087
že se bude sedávat na stanice a že je poškodná vypálitová, pravý vědný odvěz podle nás hodinu 56 dní od roku podpápadu na vstupiště a k severní část. Prosím, dokončíte nástup. Ladies and
podle nás nevím, jak se jednou konat. Spořadení osobní dát číslo 88-38 vyhrávač sobě společnosti České vlády vesmíru Karšajn, Kron, první odpis 11.51 odpovědní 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 prosím, ukončte vás. Vrátí přichází na odpovědní. Návštěvní cestující, prosím, číslo 547, Hradečan, linky E10, společnosti České vlády, vesmíru Hradec Králové, Marie Nádraží, odejít od čtvrtého nástupiště, severní část. Podívejme odpis, odpovědné strany, prosím, kumy. Prosím, číslo 766, Veronika, linky E16, společnosti České dráhy, vesmíru oficiální prezidentní nádraží, této výkony od čtvrtého nástupiště jižní část. Pravidelný odpis, potřebné studium, prosím, kumy. Prosím, číslo 547, Hradečan, linky E10, společnosti České vlády, vesmíru Hradecké hlavní nádraží, pravidelný odpis, potřebné studium, prosím, kumy. Od čtvrtého nástupiště severní část. Prosím, ukončte vás. Vrátí připravení odpisu. Prosím, číslo 766, Veronika, linky E16, společnosti České vlády, vesmíru oficiální prezidentní nádraží, opravdu, pravidelný odpis, potřebné studium, prosím, kumy. Od čtvrtého nástupiště jižní část.